Taky pořád pocit, že jsem taková nepřirozená. Taky pocit. Taky pocit. Ahoj, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem si pro vás připravila storytime, ve kterém zabrousíme dost hluboko do mého dětství. Ještě bych ráda ze startu připomněla, že pokud mě nesledujete na Instagramu, tak tady je můj účet. Pokud se vám video bude líbit, budu moc ráda, když tady zanecháte like. A pokud jste tady úplně poprvé, tak se určitě mrkněte na nějaké další videa, které mám na kanálu. Popřípadě můžete zanechat odběr a mě to totiž hodně pomůže a budu s tím mít radost. Toť všechno z mého self-proma a můžeme se jít podívat teďka na ten můj příběh. Já jsem se narodila s vrozenou srdeční vadou, která se naštěstí dala operovat, takže ji mám operovanou. A proto bych tímhle videem chtěla tak nějak jako dodat odvahu pacientům nebo třeba i rodičům pacientů, kteří si třeba něčím takovým právě prochází nebo jste si něčím takovým prošli a chcete vědět, jak to bude dál, tak tady uvidíte živoucí příklad toho, jak to může všechno dobře dopadnout. Narodila jsem se o měsíc dřív, to znamená, že jsem jako nedonošené dítě. Což jsem teda nevěděla, že dokonce i dá člověku jde poznat. Jednou moje fyzioterapeutka, která mě měla jenom v lázních, tak to poznala bez toho, než bych jí to řekla. Což mi přijde fakt hrozně cool, že to někdo z pohledu jenom toho, jak vypadá člověk, může poznat. Byl to svým způsobem vyvolaný porod. Lukáš trošku pochybuje o tom, že se tomu říká vyvolaný. Každopádně mojí mamce praskla voda ve chvíli, když vlastně měla jít do nemocnice na kontrolu, protože já jsem byla moc malá. A tak místo toho, jak se probudila, tak si jenom přebalila tašku s věcma pro dítě a místo na kontrolu jela rovnou rodit. Já jsem tu tušku ztratila. No. Už ji mám, už jsem ji našla. Co vím, tak porod proběhl jako v pořádku. Myslím si, že tam nebyly žádné komplikace. Ale po několika dnech, co jsem byla už na nějakém pokoji, nebo asi tam bylo více dětí, tak si nějaká, myslím si, že cizí maminka všimla, že nemám úplně jako zdravou barvu. Takže hned volali sestru a ta jako hned, pane bože, pojďme to řešit. No tak mi dali kyslík a já jsem prý celá teda jednou tak jako zrůžověla, začala jsem se usmívat, protože jsem údajně měla trošku fialový šírty. A to samozřejmě neznačí nic dobrého. No a tady tímhle se tím pádem zjistilo, že mám nějaký problém. Samozřejmě potom asi proběhly nějaké vyšetření a to si jako za prvé vůbec nepamatuju a nepamatuju si ani, že by mi mamka o tom něco říkala. Když už věděli, o co go, tak mě z Ostravy, myslím, že vrtulníkem převezli do Brna, kde jsem čekala, až se uvolní prostor v Motole, no a potom mě převáželi sanitkou pro novorozeňata, jak se jim říká? Novorozeňata. A pak mě teda sanitkou pro novorozence převezli do Motole. Což mamka říkala, že tady ta sanitka byla prý jediná v Česku, takže jak jsme tam přijeli, tak se všichni zdravotníci tak jako zhlukli kolem té sanitky a prostě jsme byli jak celebrity. Ještě jsem teda vlastně neřekla, co jsem měla za vadu a měla jsem Fallotovu tetralogii, což vlastně upřímně já úplně nevím, jak vám mám vysvětlit. Ve zkratce jsem měla zuženou plicnici, do které vlastně normálně teče odkysličená krev zpátky do plic, kde se okysličí. A protože byla zužená, tak se na to nabalovaly nějaké další vady. Já si úplně nejsem jistá, co přesně jsem tam všechno měla, protože ta tetralogie samozřejmě je soubor 4 vad a já si uvědomuju, že jsem neměla všechny 4, takže se mi naštěstí na to nabalilo jenom něco. Každopádně mi bylo řečeno, že ta vada prý byla jako velmi vážná, ale že ji dokázali dobře operovat, že teď jsem vlastně zdravá. Do popisku vám dám pár nějakých animací, které jsem našla na YouTube, abyste se mohli podívat, co to vlastně konkrétně je, ale bohužel ty animace jsou komentovány v angličtině, což třeba mě dělalo extrémní problém, ale naštěstí jsem z toho relativně pochopila, co přesně mi dělali, tak pokud umíte anglicky, nebo jste zdravotníci, tak možná tomu budete lépe rozumět a něco z toho doopravdy budete mít. V Motole mi už ve 3 týdnech udělali první operaci, což byla jakoby spojková. tak tomu říkali. Já si nejsem úplně jistá, co přesně mi tam dělali, omlouvám se, že jsem si to všechno předem nezjistila, ale asi to není zas tak důležité tady pro tohle video, protože nejsem doktor, ani to nemá být vlastně jako výukové video o tady té vadě, ale udělali mi prostě určitý druh operace, který měl vydržet co nejdále, než vyrostu, aby mi mohli tu operaci udělat jako trvalou. Ono, když si to totiž představíte, já když jsem se narodila, tak jsem vážila jenom 2,5 kg. A vaše srdce, nebo moje srdce prostě člověka, je tak velké jako jeho zaťatá pěst. Tak si asi umíte představit, že to bylo nemožné, aby mi operovali tak vážnou srdeční vadu, když to srdce mohlo mít průměr kolik? 2 cm? Jak to mohlo být velké? Jak může být velká pěst 2,5 kilového dítěte? Pak ale mezi prvním a druhým rokem nastalo velké rodinné drama, protože moje mamka se rozhodla odejít vlastně od našeho otce a bydleli jsme rok u babičky. Takže to jako pro mamku muselo být v tu chvíli úplně šílené, protože má jako smrtelně nemocné dítě vlastně, které je jak časovaná bomba, a nebo jeho zdraví je jako časovaná bomba. A k tomu ještě se prostě rozhodnete odejít od manžela, který nebyl úplně manžel roku. Mamka odešla z vlastního bytu, takže vzala si sebou jenom věci pro své 2 děti a šla k svojí babičce, ke svým rodičům, teda k mojí babičce, ke svým rodičům, a v tom svém vlastním bytě nechala toho našeho otce, dokud on sám neodešel, což trvalo rok. A on vzal úplně všechno, co nebylo 2krát, protože oni měli ještě hospodu o vesnici vedle, než prostě jsme bydleli. A mamka, když se nastěhovala zpátky, tak neměla skoro nic. Měla tam možná tak ledničku. Ale vím, že říkala, že neměla telefon, neměla pračku a takové další věci. Naštěstí hodně lidí jako jí s tím pomohlo, takže to nebyl taky průšvih. Ale problém bylo třeba, že měla doma dítě po druhé operaci srdce už v tu chvíli a neměla telefon, kdyby se cokoliv stalo. Jak už jsem říkala, bylo potřeba, abych co nejvíc přibrala vlastně do té druhé operace, což se naštěstí dařilo. Já si pamatuju, že mamka do mě cpala jídlo horem dolem a já jsem asi nikdy neměla velké problémy s jídlem, jenom prostě mi to nikdy nebavilo, takže mě mamka musela vždycky zabavovat. Prostě bylo potřeba, abych přibírala. A naštěstí se to zadařilo, takže se ta operace opravdu mohla krásně odložit až na období, kdy mi byly 2 roky. A ta druhá operace vlastně proběhla taky v Motole a ta probíhala tak, že mi tu plicnici nějakým způsobem údajně jakoby rozřízeli, zvětšili a dali tam nějakou tkáň, jakože to prostě pospravovali. A to znamená, že tím jakoby spravili ten závažný problém. Pak tam bylo ještě něco, ale nejsem si úplně jistá právě, co to bylo, takže tady do toho teďka nechci zabíhat. Jediné, co vím, takže jsem prý hodně jako při té operaci krvácela, ale jinak si myslím, že probíhala bez komplikací a dokonce i po jsem neměla žádné jakoby závažné komplikace, naštěstí. Potom následovalo jedno z nejkrásnějších období celého mého života. A to od 3 do 18 let jsem jezdila do lázní. Ono jasně, že lázně každého baví, že? Ale ty dětské lázně většinou nejsou úplně jako dobré, protože nejsou dětské, jenom dají někoho, komu nebylo 18, prostě dítě, dají do dospělácké sekce a jenom prostě občas jako ty lázně nejsou úplně v pořádku. Vím, že ségra jezdila prý do nějakých, které nebyly úplně jako zrovna nejhezčí, že to bylo jak nemocniční prostředí, tak já jsem měla to obrovské štěstí, že jsem jezdila do těch nejlepších lázní, do kterých jsem vůbec jako snad mohla jezdit, a to bylo do Teplic nad Bečvou, do přímo dětské léčebny Radost. Tak se jmenovala to budova Radost. Už to samo o sobě je prostě husté. Pamatuju si teda, že tam měli mříže a takové věci na oknech, což nebylo úplně super, ale nebo jako nepůsobilo to super, jenomže já mám na ty lázně jenom samé dobré vzpomínky. Do nějakých 6 let jsme tam jezdili společně s mamkou, takže ta si udělala vždycky takovou jako dovolenou, protože moje mamka byla jako živnostnice, nebo je pořád ještě OSVČ, takže si místo nějaké jako dovolené u moře si každoročně dělala dovolenou měsíční v lázních a myslím si, že to bylo pro ní úplně super. Mamka na to hrozně ráda vzpomíná, pamatuje si pořád všechny ty sestřičky a i ty maminky a prostě Mamka o tom vždycky mluví strašně hezky a já se nedivím, protože já si to taky pamatuju, jakože to bylo hrozně hezké. Prostě někdo jí v podstatě zaplatil dovolenou, jenom jediné, co platila, ona bylo jídlo a jinak pojišťovna jí tam všechno zaplatila taky, takže aspoň nějaké velké plus tady téhle velké nemoci, tady téhle vady, že jsme jezdili takhle do lázní. No a já jsem tam samozřejmě jezdila ještě i po tom, co mi bylo 6 roků, takže 7, 8, 9, 10, 11 jsem tam prostě jela. A bylo to jedno z nejkrásnějších období. A i kvůli tomu, že tam prostě byli různí lidi, se všima jsme tam byli jenom měsíc, takže to není jak na intru, kdy prostě se s těma lidma celý rok a pak se s nima dohádáš, protože prostě už se máte plné zuby, tak za ten měsíc se toho většinou moc jako nestihne dohádat. Takže to bylo takové příjemné. A vytvořila jsem si tam vztahy na roky a roky, protože s těma lidma jsem pořád v kontaktu a je to hrozně super. Prostě já jsem ty lázně úplně milovala. Potom jsem přerušila asi na 3 roky kvůli stěhování, operaci páteře vlastně a pak jsem se rozhodla asi ve 14, že tam začnu jezdit znovu a už jsem jezdila až do těch 18 a nevynechala jsem jediný rok, což bylo těžké kvůli střední vlastně vůbec jako tohle absolvovat, protože jsem tam byla ve školním roce, i když byla škola a tam střední škola není, to znamená, že jsem se musela učit tak nějak sama a posílat všechno učitelům, tak to nebylo úplně tak jednoduché, ale pořád to bylo úplně skvělé. Já ty lázně doporučuju všude, kam chodím. Léčí se tam teďka stále ty kardiovaskulární problémy, včetně možná i nějakého astmatu, což není kardiovaskulární problém, ale i tak prostě se tam léčí i takovéhle různé jiné věci, které se můžou, různé jiné věci, které souvisí vlastně s dýcháním. Na to říkám dobře. Pak se tam léčí nějaké jako pohybové problémy, myslím, že hlavně revma. A teď se tam momentálně začala léčit i obezita. A co se týče nějakých jako kontrol, tak jsem byla pravidelně hlídaná vlastně v Motole, jezdili jsme do Prahy s mamkou, potom jsem byla hlídaná v Novém Jičíně a následně v Ostravě, takové ty kontroly mezi těma velkýma kontrolama z Motole. Mě, když jsem teda jako dospěla, tak mě přešoupli do Brna, do stejné nemocnice, kde jsem byla operovaná i z páteří, takže to mám všechno aspoň na jednom místě. A fakultní nemocnice vlastně Brno. V Ostravě si mě jenom přehodili doslova do jiného baráku, takže v podstatě jezdím na úplně stejné místa už několik let. Nemám žádný problém, jediné, co mi říkají, tak, že mám nedomykavost, ale že to není nějak jako úplně život omezující ani ohrožující, takže se to moc jako neřeší, jenom se ví, že to tam prostě je, že to je furt stejné. Nemám žádné omezení ani co se týče prostě cvičení, nesměla jsem teda hrát míčové hry na základce, kvůli tomu, že mi nesmělo jakoby něco narazit do hrudníku a ostatní všechny omezení mám kvůli páteři, takže tam jako není moc o čem diskutovat, kvůli srdci skoro nic nemám. Když si hlídám svoji fyzičku, když opravdu cvičím, když třeba chodím pravidelně na procházky a zadýchávám se, tak potom už nemám problém ani s tím dýcháním, protože prostě právě je to spíš o té mojí fyzičce a ne o tom srdci. Když jsem byla někdy jako unavená, tak se to jako svalovalo na to srdce, ale vůbec to tím nebylo, bylo to čistě jenom prostě tím, že jsem třeba měla nějaký stres nebo nějakou hormonální nerovnováhu nebo nějaké prostě jiné věci, že to vůbec s tím srdcem nemělo nic společného. Když se mě právě ptají i na té kardiologii, tak říkám, ano, bývám unavená, ale vím, že to je z něčeho jiného, už jsme to tady několikrát řešili, takže nemám absolutně žádné omezení. Na kardiologii mi říkají, že jsem vlastně zdravý člověk, takže je to příjemné vlastně slyšet, že i když se mi tam hlídají, já ležím na všech těch přístrojích, aby prostě mě zkontrolovali, jestli žiju, mi to tak někdy přijde, tak vlastně mi řeknou, že jsem zdravá. Naštěstí mě je uklidněný, že co se týče třeba těhotenství, tak by neměl být problém, že, jak už jsem to tady dneska několikrát řekla, tak ta vada byla jako hodně vážná, ale že ji prý dokázali perfektně spravit, takže bych ani jako s těhotenstvím neměla mít problém třeba, že mi to bude tlačit na to srdce, nebo že se tam přidá ještě oběh toho plodu, takže by to mohlo být jako zátěž pro slabé srdce, ale zrovna říkal, že u mě si nemyslí, že by to byl problém, takže já jsem úplně v klidu. Já jsem za to hrozně ráda. Na závěr bych ještě chtěla říct, že každý to máme, ale jinak. Já nevím, čím si procházíte vy, pokud se na tohle video díváte. Poslouchejte, co vám říkají doktoři, hlavně si najděte toho dobrého doktora, u kterého budete vnímat, že souzníte s jeho prostě názorama, že to není člověk, který by vám za každou cenu do vás chtěl řezat nebo něco cpát, nějaké prášky a že to je člověk, který opravdu je ve svém oboru prostě špička. Cpěte se kam můžete, pokud víte, že máte nějaký problém, tak se nenechte spravovat nějakým obvodákem jenom nebo nějakým, kdo není úplně třeba specialista na v tomhle oboru, protože co se týče těch dětských vad, tak máme v Česku strašně málo lékařů, kteří jsou specializovaní na ty dětské vady. Je strašně moc kardiologů, jenomže ti jsou specializovaní na takové ty dospělé vady, takové ty, co vznikly v dospělosti po nějakých infarktech třeba a tak, nebo že to srdce stárne, ale málo kdo se specializuje tady na tyhle dětské vady. Proto jsem jenom chtěla na to apelovat, najděte si někoho, o kom víte, že je 100% prostě specialista, jak se tomu říká, profesionál, nevím. Nenechte si prostě úplně jako nakecávat, co všechno okolo vás je nebo není, protože každé tělo je prostě jiné. A to, že já to mám v pohodě, neznamená třeba, že to vy musíte mít úplně nutně všechno v pohodě. Ale já si myslím, že tam je hodně jako o tom, co si myslíte vy, co je to o té vaší hlavě, prostě co vy v té hlavě máte, čemu vy věříte, protože já bych si taky mohla říct, ale jsem nemocná, nesmím se hýbat, nesmím nic. A přitom já vím, že dokážu prostě obrovské věci, když prostě myslím se svým tělem, když se tomu tělu věnuju a dávám mu to, co tělo prostě potřebuje. Člověk si pak myslí, že někdo vypadá jako, že je hrozné sluníčko a nedochází mu, čím se ten člověk vlastně prošel, tak pokud se něčím procházíte, tak tam držím palce. To by bylo ode mě všechno. Já doufám, že se vám tady tenhle storytime líbil a budu se na vás moc těšit u dalšího videa, ať už bude jakékoliv. Ahoj! To je všechno. Tak jo. Da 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 da.